Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího nového videa a v dnešním videu je tu tady tato minihra. V popisku máte dáte. No a my se vrhneme na tu minihru. To budu já. To je on, jo, že to fakt budu já, no jsem na ně totiž tak jako divně zastavila. No tak jsem umřela, no. Nevadí. Počkáme se na další kolo. No tak tady máme takovýhle týpka, který jsem si začala psát a teďka jako... Jo, já jsem mu řekla, že natáčím na YouTube. Já mu řekl, počkej. Pozdrav. Ne. No prostě teďka jdeme hrát tohleto minihru. Takže tak. Oh my god. Sakra. Ne, já jsem prohrála lidi. A to 2 minuty. Což je teda jako málo. Počkej. X, no mám. No, takže jsme si teďka psali, vy se to mohli tu konverzi prostě obyčejně vidět. Ty.
Ne, já půjdu se s ním, že jo. Sorry, kámo. Jak to? Počkej. To se rán. Okej, no, tak tady máme teda moje kamarády. Počkej to. Mně to napsal. Jak se jmenuje kanál? Už to píšu po třetí. Lupsukolie. Co? Cože? Co to má lidi bejt? No. Ahoj. Co si tam vykládáš? Omlouvám se, prostě. No comment, jo? Lidi, prostě mi zjela mamka a tak dále. Jop. No lidi, takže já už bych šla, takže já napíšu, ať se s váma rozloučím. Už jdu. Jdu. Jdu to vydat na YouTube. Co? Ty vole, jaký to byly. Tak je. Já bych se teda s vámi chtěla rozloučit, protože teda já už jdu. Tak se mějte a zatím čau čau.